Zvládli jsme to, i když ten terén byl složitý a náš výkon hlavně v úvodu byl takový rozpačitý. Měli jsme tam jednoduché situace, které jsme řešili zbytečně komplikovaně a pořád dokola tomu soupeři dávali šanci na jejich rychlé protiútoky, ale sklidnili jsme se po prvním gólu vlastně do kabiny, potom jsme přidali druhý gól ze standardky nebo z penalty a toto utkání rozhodlo. Ve druhé půlce jsme apelovali na hráče, aby pořád vydrželi v těch svých pozicích, aby byli agresivní, aby vystupovali a to jsme až na pár výjimek jsme to plnili a to utkání dovedli do vítězného konce. Těžší výhra o to víc, že vlastně před zápasem vypadli dva hráči, respektive týkala vypadli dva hráči, tak to víc je to nejvácenější. No tak nám vypadl Ondra Pachopník, který vlastně trénoval celý týden, měl být v základní sestavě a má nějakou virózu. A samozřejmě Jirka Texl, který po zápase z Líšní prakticky netrénoval, dejme tomu 4 dny nebo 3 dny netrénoval s týmem, trénoval vlastně pouze s kondičním trenérem, který má taky drobnější problémy a byli jsme připraveni ho tam dát v průběhu utkání, ale nakonec jsme se rozhodli, že ho tam nedáme a pošetříme jeho síly. Stoprocentně, to je věc, o které jsme se bavili, že potřebujeme zlepšit a mám z toho obrovskou radu, že jsme dali gol ze standardky. Nakonec to dal Honza Štěrba, který po té srážce tam s protihráčem nebo se spoluhráčem, já nevím, s kým to bylo, tak byl chvilku dezorientovaný, nakonec za chvilku druhý poločas jsme nevěděli, jestli půjde do hry nebo nepůjde a nakonec dal branku, takže 100% jsme spokojení, že jsme konečně dali branku ze standardní situace. Další, kdo byl ošetřovaný, byl Jiří Hamza, a to možná asi vypadalo hůř, než to ve skutečnosti bylo. A tak on se vždycky oklepe, on je v pohodě, já u něj vím, že to je vždycky něco chvilkového a on je tvrdý prostě. Situace v tabulce teď zase bude něco veselější, ale třeba ještě poslední kolo, kde se asi budete soustředit hlavně na to zvládnutí toho posledního roku. Čeká nás poslední zápas podzimu tohohle roku kalendářního, takže přijede k nám Olomouc B a kluci, kteří jsou šikovní, mladí, kteří prošli vlastně celým Olomoucem a jsou talentovaní. Takže nečeká nás nic lehkého, na druhou stranu prostě hrajeme doma a chceme potvrdit tu zlepšenou formu v posledních zápasech. Poslední otázka na fanoušku dorazilo, že s ohledem na čas je nám blízko hodně, tak asi předpokládám, že z vás těšila jejich podpora. Nádhera, já tam vždycky chodím, chodil jsem i když jsme prohráli, chodil jsem jim poděkovat a chodím tam i teď, protože je skvělé takhle vidět lidi, že si udělají čas a jedou fandit hráčům, jedou fandit klubu. Prostě fantastická věc a já bych jim chtěl strašně moc poděkovat, chtěl bych je pozvat na poslední utkání a věřím, že jim uděláme radost.